jako jste zvládli neštovice, alebo ovčík jahně? A já teda jsem byla, teď fakt musím říct v šoku, jo, teď jako úplně v šoku, protože my jsme měli za tři dny po neštovicích. Já jsem věděla, že ječmen s chlorou jsou úžasné na neštovice, a tak jakmile ty mé děti to dostali současně, Tereska i Natálka, tak já jsem je postavila do té vany. A každý jsem tak jako potírala, pomazávala a malovali jsme si na sebe zelené obrázky. Potečkovali jsme se zeleně, místo tím takovým pudrem jsme měli teda zelený pudr a nacpala jsem do nich velké množství, co to šlo. A já teda jsem byla, teď fakt musím říct v šoku, jo, teď jako úplně v šoku, protože my jsme měli za tři dny po neštovicích, jo, prostě 3 dny nic. Tak to bylo super, protože jsme nemuseli ležet doma a sedět s těma neštovicema. A mohli jsme... A trápit se 2 týdny. No, přesně, takže my jsme za 3 dny byli zase venku. Jo.